Věděli jste, že arowana je exotická ryba? A víte, že arowana je také restaurace v Chebu? Arowana. Tradiční vietnamská restaurace, kde vaří pouze kuchaři původem z Asie a ti vám připraví ty nejlepší speciality vietnamské kuchyně. A pozor! Od 5. ledna do konce měsíce budou všechny speciality pouze za 65 korun. Ano, tradiční pho nebo bún ča, vše pouze za 65 korun. Originální asijskou restauraci arowana najdete v Chebu přímo naproti autobusovému nádraží.